Dobrý den, milí diváci. Je právě 11:30 a to znamená, že začíná naše pravidelné vysílání živě s Noe. Dnes jsme se s naším štábem vypravili do Kroměříže. Teď se právě nacházíme v kostele na nebevzetí Panny Marie, kde ve 12 hodin přeneseme mši svatou. Nebude to ledajaká mše svatá, bude to mše svatá, která má být poděkováním za 30 let fungování církevní základní školy tady v Kroměříži. My jsme vás už v živě z Noe v 9 hodin pozvali do školy na povídání s paní ředitelkou, také jsme zažili chvilku poezie s žákem 3. třídy. A teď bychom vás chtěli seznámit s dalšími žáky školy, konkrétně z 8. a z 9. třídy, aby vám více přiblížili atmosféru na této církevní základní škole, která píše už 30-letou historii. A tak pojďme na to. Děcka, vy je teď, milí diváci, uvidíte. Všechny, kteří odvážlivce, kteří se odvážili přijít před kameru televize Noé. Já bych se ráda zeptala hned takto z kraje. Cyrile, prosím tě, jak se ti líbí na církevní základní škole? Mně se na církevní základní škole líbí, chodím tady už 9 let od první třídy a obzvlášť se mi líbí rodinné prostředí. Jak vypadá to rodinné prostředí, nebo co tobě se líbí konkrétně? Tak jako mám tu hodně kamarádů, všichni jsou tu přátelští, většina lidí, takže jsem tu velmi spokojen už. Mám navázáno 9 leté nejlepší přátelství s kamarádem, pořád se ten roztehl, takže pecka. Perfektní úplně. Jak jsi na tom ty? Tak já jsem tady pouze od 6. třídy, ale už od té doby jsem si tady našla spoustu kamarádů a učitelé se k nám chovají taky velmi dobře, takže se mi na církevní škole velmi líbí. Tak ty máš srovnání s jinou školou, v čem je ten základní rozdíl pro tebe? Tak asi, že církevní škola není tak velká, takže lidé jsou si blíž, je tam i více individuální přístup k těm žákům, na rozdíl od ostatních škol, kde je to opravdu těch tří tam může být o hodně víc a je to takové víc přátelštější prostředí. Já myslím, že najdeme ještě další výhody církevní základní školy. Jak to vidíš ty? Mně se velice líbí ticho a klid při výuce, protože když jsem byla na minulé škole, tak tam lítaly papuče a podobné věci. Takže a taky se mi velmi líbí tady ti přátelé, všichni se známe a je to tady o dost milejší a příjemnější atmosféra obecně. Jarda má taky srovnání ještě s jinou školou? Ano, mně se na naší škole líbí individuální přístup k žákům, protože na minulé škole jsem byl šikanován učiteli a tady ten přístup je boží. Doslova a do písmene boží na církevní škole, že? Julinko, jak jsi na tom ty? Tak já jsem také od první třídy na církevní základní škole a moc se mi to líbí. Je tu hodně rodinný přístup k žákům a je to taková velká rodina atmosféra a jsme taková jedna velká rodina. A Rebeko, co dodáš ty na závěr? No, tak já jsem tady taky od první třídy a moc se mi líbí to, že vlastně, když jsou školáčci a jdou do první třídy, tak nejdou vlastně do takové té velké školy, kde je moc tříd, ale jdou do takového domečku, kde vlastně jsou všichni přátelští a chovají se k ním moc hezky. To jsou krásná svědectví o atmosféře na církevní základní škole v Kroměříži. A já se teď obrátím ještě na paní inženýrku Evu Laurenčíkovou, která je třídní učitelkou deváťáků. Jak vy to vnímáte jako vyučující zase? Tak já to vnímám teď jako velké pohlazení na duši, to, co tady naše děti řekly, a souhlasím s nimi. A jsem moc ráda, že to takhle řekli oni sami za sebe, jak to cítí. Já na škole jsem už 20 let a určitě bych ji neměnila. Jsem tam spokojená, také se mi líbí nějaké to přátelské klima, rodina i mezi kolegy máme dobré vztahy, což bych řekla, že jdeme dobrým příkladem našim dětem. A 9. třídu mám velmi ráda v konce. Když je třeba nějaký pátek, tak už se těším na pondělí na ně zpátky nebo po prázdninách, takže nebývá to úplně vždycky všude obvyklé, ale jsem velice vděčná za to, že tady můžu být i za tu svoji 9. třídu, která je naprosto skvělá a dělá mi velkou radost. A velmi těžce se s nimi budu teďka loučit. Vlastně minulý týden se všichni dozvěděli výsledky přijímacích zkoušek. Jak jste dopadli? Z mého pohledu velice dobře, výborně. Všichni děti jsou přijatí na školy. Někteří mají třeba tu školu druhou či třetí, ale každopádně všichni jsou přijatí a všichni vypadají, že spokojeně se těší.
ale já jsem říkala, ať se netěší, ať jsou rádi, že jsou ještě tady s náma, že si musíme užít ty poslední, kolik to máte spočítané? Oni si počítají dny do prázdní, 29 dní do prázdní, že si musíme maximálně užít. To určitě. Vy jste taky metodikem prevence a tak se nabízí otázka, jestli řešíte podobné problémy někdy možná nebo starosti jako třeba na jiných školách, anebo je to u vás úplně jiné a řekněme sluníčkové? Tak díky bohu bych řekla, že takové ty větší problémy, které se objevují ve společnosti, že neřešíme nebo nemusíme řešit. Samozřejmě občas nějaké mráčky se taky objeví, ale řekla bych, že jsou to věci, které se dají řešit a nenabývají nějakých velkých rozměrů. A já si sama sobě říkám, že jsem takový zachránce lidských duší a mě hrozně těší, že jsme zachránili několik dětí, které na jiných školách byly nešťastné, bylo jim tam třeba ubližováno a přišli k nám třeba v průběhu toho prvního či druhého stupně. A když vidím, jak rozkvetli a jak jim nabylo sebevědomí a jak se cítí dobře v té třídě a jak je děti přijali krásně přátelsky, tak to je pro mě taková největší odměna za tu práci. My jsme si v tom raním vstupu povídali s paní ředitelkou, že se snažíte dětem předávat hodnoty tak, jak je vnímáme jako dobré, křesťanské. Jak vám to jde nebo jakým způsobem můžete mluvit s dětmi o těchto věcech? No, tak já myslím, že můžeme otevřeně, protože ona 90% dětí je z křesťanských rodin, takže jsou vedení k té víře. A takže řekla bych, že mají nějaké morální zásady nastavené dost dobře. A řekla bych, že je pozitivní, že vlastně, když k nám přijdou i děti třeba nevěřící, tak oni se nějakým způsobem to nasají, tu atmosféru a nějakým způsobem se do té třídy začlení a začnou se chovat podobně. Tak já si říká, jako je to zrcadlení, bych řekla, že přátelská atmosféra navodí zase přátelství. A tak jsem za to moc ráda. A já třeba bych se zmínila velmi ráda o mé žákyni, která přišla před 2 lety z jiné školy a právě tam se necítila úplně šťastně a přišla k nám, ani třeba do kostela předtím moc nechodila, ale začala jako chodit s náma na přednáškolní mše, teď už s babičkou a teď se odhodlala, že nebo připravuje se na první svaté přijímání, takže za to mám taky velkou radost a určitě i tohle to se u nás stává často, že prostě ty děti potom sem dovedou třeba do kostela i své rodiny, rodiče. Já bych ráda děcka položila otázku ještě, kterou jsme neměli domluvenou dopředu, ale nejhorší to bude mít ten první. Co byste popřáli škole do dalších let? Tak mnoho úspěšných žáků, nadaných, kteří nějakým způsobem rozvíjí svůj talent, ať už třeba hudební nástroj nebo nějaké tělesné nadání, třeba v podobě baletu nebo výtvarné umění. Hodně štěstí, zdraví a božího požehnání. To je potřeba, že bez božího požehnání to nejde. Tak já bych rozhodně popřála, ať škola dál kvete. Tenhle rok jsme začali dělat i vánoční jarmarky, takže myslím si, že to je velké plus a přeju, aby paní učitelky dále chodily s dalšími podobnými nápady, protože si myslím, že jsou moc dobré. Tak já škole přeju, aby měla nadále tak dobré a milé učitele a přívětivé a aby se neměnila i její rodinná atmosféra. Já škole přeju, aby se nám jí dařilo dobře všech soutěží, kde byly a kde budou. Tak já přeji naší škole, aby se všichni, kdo přijdou, cítili v naší škole co nejlépe a aby byli šťastní tady. Tak oni to už vlastně všichni řekli, jako, ale já hlavně přeju, aby prostě ti žáci si též tu dobu školy, jak tady budou, si co nejvíc užívali, protože jak odejdou z té školy, bude se jim jako těžko prostě odcházet z té školy a budou z toho jako smutní, ale jako život je zase dál a můžou se scházet pořád. Krásná slova na závěr. Milí diváci, já ještě přece jenom předám slovo těmto krásným mladým lidem. Oni by vás totiž moc rádi pozvali. Na co? To řeknou oni sami. Milí diváci, rádi bychom vás pozvali na živý přenos mše svaté z Kroměříže, která začíná v pravé poledne. A bude to mše svatá, která děkuje za 30 let fungování základní církevní školy v Kroměříži. Můžete se k ní připojit. Věřím, že bude krásná a ještě dodám, že ji bude celebrovat olomoucký arcibiskup monsignor Josef Nuzík. Tak zůstávejte s televizí Noé, zůstávejte s námi a děkujeme za to, že s námi jste. Mějte se krásně.